Ahojky, vítám vás u dalšího cvičení se mnou a dneska se zaměříme na pořádnou aktivaci a správnou aktivaci našich jížďových svalů a ne našeho zadečku. A začneme úplně jednoduše tím, že si lehneme na záda. Ten cvik je takový, že uvolňuje hezky kyčle. Nicméně i třeba po tom porodu může to být trošku nepříjemný, protože prostě tam došlo k nějakým změnám v postavení vlastně pánve, v postavení těch kyčlí. Takže si to jeďte opravdu s citem, tak jak cítíte, že je vám to ještě třeba příjemný a kde víte, že můžete ještě trošku přidat, tak přidejte, ale jinak to zase nehroďte a zkoušejte si třeba do té pozice jenom dostat. Jo? Takže jak jsem řekla, jdeme si na záda. Na nějakou podložku, ať je vám příjemně. A teď už třeba tohle bude pro někoho problém, ale uvidíte, jak to zvládnete, jo? Jde nám o to, že si rukama chytíme takhle nožky. Takže přitáhneme vlastně jakoby kolena k hrudníku, chytím si nožky takhle hezky z vnější vlastně strany, ne zevnitř, hezky zvenku. A hlava je položená a zkusím spojit chodidla. To už je jakoby základ číslo jedna, aby ty chodidla opravdu byly úplně spojený, aby nebyly jenom jako takhle kotníkama, ale zkusit je tam opravdu takhle na placák a spojit. Držím se za ty nožky a říkám, kdo už má s tímhle s tím problém, tak se zkouší do této pozice zatím jenom dostat, než to hezky protáhnete. Jo? A další věc je, že aby jsme ty chodidla udrželi spojený, tak nám jdou kolínka ven. Což je dobře, jo? Potřebujeme dostat ty kolínka co nejvíc ven. Představte si, když se koukáte třeba na to vaše miminko, jak leží na těch zádech a teď si strká palec u nohy do pusy, jo? Tak to vlastně simuluje takový docela podobný pohyb, jo? Vychází to opravdu z miminka, proto já té pozici říkám miminko, jo? Takže chodidla k sobě, kolena tlačíte ven, jo? Máme pozici? Zatím, jo? Věřím, že jo. A tak si povolíme na chviličku, kdyby třeba někoho volil už záda, tak si z toho povolte, uvolněte si ty nožky, jak chcete, jak je vám pohodlný. A jdeme do toho znova, jo? Takže pojďme do té pozice znovu, spojím chodidla, zároveň ramena tlačíme od uší pryč, jo? Pozor na to, ať nemáme ty ramínka tady někde, takže ramena od uší pryč a ruce jsou natažený v loktech, jo? Jsou hezky natažený. No a my teďka, jak tlačíme ty kolínka od sebe, co nejvíc to jde, tak ještě s výdechem vytáhnu ty nohy ke stropu. Vlastně jak bych chtěla s těch rukou ty nohy vlastně jako prostřelit nahoru ke stropu, jo? Takže tlačím kolena ven a zároveň ke stropu dýchám a povolím, jo? Že se lehce ulevím. A zase pojďme, výdech, co největší výdech, výdech, výdech a povolím, jo, do třetice, pojďme zabrat, takže chodidlama tlačím ke stropu, kolena ven, jo, hodně, držím, držím, držím a povolím, uvolním. Určitě to v těch kyčlích cítíte, jo, většina lidí to tam cítí, může to někomu dělat problémy, takže říkám opravdu z lehoučka. Kdo to dělá dobře a že to funguje tak, jak má, tak vlastně byste měli při tom cviku, když zaberete těma kolenama a nahoru, tak se vám aktivuje tadyhle takový krásný proužek toho jížďového svalu, který nám pomáhá ke správné funkčnosti. Jo? Takže tady takový ten vnější páseček byste měli cítit. Tak pojďme se na to ještě jednou zasoustředit a zkusit tam oživit ty svaly, který tadyhle takhle jsou vlastně na té vnější hraně toho zadečku, jo? A třikrát zabereme ke stropu. Tak pojďme. Výdech, zaberem. Ramena od uší, hlava je na zemi, kolena ven a chodidla ke stropu. A povolím, uvolním. Klidně třeba až dolů, jo, prostě si povolit. A znovu. Spojím chodidla a jedem. Výdech, tlačím, tlačím, tlačím. Ramena od uší, a povolím, uvolním. Ještě jednou půjdeme do toho. Jo. Pojďme na to. A zaberem výdech ke stropu, kolena ven, spevňujeme ten zadeček, klidně i zkuste tak jako půlky stáhnout k sobě, bo to víc to tady ucítíte, jo. A povolíme, uvolníme. Úplně si přitáhnu kolínka, nebo si nějak jako
roztáhnout ty nožky, aby opravdu se vám ty kyčle uvolnily, jo? Takže tohle je super cvik na to, aby jsme aktivovali správně jíždivý sval, aby se nám pak třeba i lépe stálo. Pomáhá kolikrát i od bolesti zad, jo? Když máte nějaký skřípý jesíčko nebo tak, tak může v chviličku třeba pomoct, ulevit. No a další cvik, který je takový už může posilovací na ty jíždivý svalíky, když jsme teďka probrali k životu, tak já mu říkám trojkombinace, trápím tím všechny svoje klienty na začátku určitě, aby se jim dobře aktivoval zadeček. Položíme se na bok, hlavu si úplně položím na ruku, jo, nemusím vůbec takhle se podpírat, abyste na mě viděli, protože se zbytečně blokujete zase krční páteř. Takže si položte hlavu hezky do roviny, kolena, kyčle, pravý úhel, vtažený bříško dovnitř, fajfky, zvedneme nožku těsně nad tu druhou a jdeme do zádu, zanožujeme. Raz a dva. Vtažený bříško, tři. A tu nožku dávám jenom tak dozadu, aby jsme se neprohli v bedrech. Jo, nemá cenu jít spánku tam hodně dozadu a zároveň se tady prohýbat, takže klidně ona nemusí být ani v rovině s kyčlí. Jo, hlavně, abyste udrželi zpevněný bříško a neprohnutý záda. Jo, tak pojďme po deseti dáme, jo. Takže pět, myslím. Šest. Sedm. Osm. Výdech dozadu. Devět. 10, jo, nožku natáhneme, nepokládáme pořád, ať jede, ať maká zadeček, nebo celá noha. Takže natáhnu, špičku přitáhnu fajfku a dávám vlastně směrem k zemí vytáčím. Nemíříme nahoru, ale jde hezky dolů, jo, a jdem nahoru. Raz, výdech, dva, vždycky vydechneme nahoru, jo, tři a čtyři, zpevněný bříško, pět, šest, sedm, osm, pořád si vydám tu špičku, aby šla dolů, devět, deset, nepokládám nožku, dám ji nahoru, pořád je namířená špičkou dolů a pojďme kolínko před bříško, ať se nám to na chvilku uvolní a zpátky nahoru a zase je tam ta fajfka a špička směřuje dolů, jo, a pojďme dva, výdech nahoru, tak a tři, výdech a čtyři, výdech. Hezky, pět, už to cítíte, tady takhle pěkně to pálí kolem té kyčle a kolem toho zadečku, tak je to dobře, šest a sedm, osm, devět a deset, povolíme, uvolníme, poklepeme, vyklepeme, uvolníme tu křeč, kterou tam někdo třeba má, jo, a půjdeme na druhou stranu. Tak, převodíme půlky. Bohužel máme dvě, takže je to dvojnásobní utrpení. Tak, položíme si hlavu zase na ruku, jak říkám, nemějte ji takhle polepšenou, zbytečně si prostě zatěžujete krční páteř. Tak, kolena, kyčle, pravý úhel, fajfky, zvednu těsně nad tu druhou nožku a jedem. Raz, dva, zpevnit příško, hodně, výdej dozadu, tři, čtyři už, pardon, pět, šest, neprohýbáme v bedrech, sedm, osm, devět, deset, nožku natáhnu, pořád je vzduchu, špička přitažená a míří dolů a jedeme raz, dva, nemusím vůbec dát tu vysoko, jo? Nejde vůbec o to, jestli dám až sem, protože pak stejně tam neudržím tu špičku dolů, jo? Takže klidně jenom do nějaký půlky cesty, ale hezky ta špička dolů. Tři. Výdech. Pět. Šest. Sedm. Osm. Pořád držím bříško. Devět. A deset. Nepokládám nožku, zvednu nahoru, špička dolů a přitáhnu kolínko před bříško a nahoru. Raz. Výdech. Bacha na prohnutí v zádech zase, jo? Ta noha nejde za tělo. Jde někam zhruba tak do stejné úrovně, nebo trošku dopředu. Jo, pojďme. Dva, musíme počítat. Tři. A čtyři. A pět, už to určitě krásně cítíte. Šest. Sedm. Vtažený bříško. Osm. Devět. A deset. Povolíme, uvolníme, vyklepeme.
Pěkně, dobřečka. Tak, ještě si lehneme na záda a rovnou to protáhneme, jo? Takže nožku dávám přes nožku, provlíknu ruce, chytím se za tu nataženou a položím se na zem. Teda hlavu, jo? A přitahujem z lehoučka. A zase, kdo to cítil dobře, tak to tady pěkně cítí, jo? Tak, vyměníme, druhá strana. Dýcháme si. Tak, ještě chviličku. Výborně. Tak jo, tady ty cviky jsou opravdu výborný, jak na aktivaci. A ta trojkombinace, kterou jsme cvičili teďka, je výborná na přizvednutí zadečku a zpevnění, aby se hezky celý zakulatil a nebyl to takový ten plandáček, jo? Takže doporučuji cvičit určitě, když si to dáte aspoň obden a klidně si zvyšujte ty dávky, když jsme jeli po 10, tak můžete příště si dát 11, příště 12 a uvidíte, kam až se dostanete. Tak, jinak se mějte krásně a u dalšího videjka ahoj.